kulatý zadeček by chtěla mít každá žena, takže dneska se zaměříme hlavně na hýždě. Jdeme na to. Dřep je jeden ze základních cviků, u kterých zabírá zadek, takže ho ani tady nemůžu vynechat a dáme aspoň jeden cvik ve dřepu. Tak pojďte. Jdeme dřep a zakopneš dozadu. Střídáš nohy. Jo, tak pojď se mnou. Pojď. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Berem 20. 3. 4. 5. Rovná záda. 6. 7. 8. 9. 10, ještě pojď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, výborný. Tak, teď budem zakopávat. Lehce povol nohy v koleni. Tady budeš zapojovat i střed těla, protože potřebuješ stabilitu. A zakopáváš na jednu nohu. Předvedu. Tak, lehce vytáčíš špičku ven. Pojď se mnou. Výdech. 2. 3. 4. Můžeš se i o něco opřít. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 2. A jedna. Ono vás bude bolet i ta stojná noha. Tak, druhá strana, pojď. Raz, dva, tři, čtyři, lehce špička ven, pět, šest, zapojený břicho, osm, devět, deset, dva a jedna. Skvělý. Tak, jdeme na podložku. Jeden z mých oblíbených cviků. Pojďte na předloktí, propnete nohu ze šikma, špičku, a teď vyšvihnete a brzdíte nad zemí, jo, hop. A dva, tak pojď se mnou. A raz, a dva, a tři, čtyři, vtažený břicho, pět, neprohýbej se v zádech, šest, sedm, výdech osm, výdech devět, 10, ještě 2, 2 a 1. Krásný. Druhá strana. Zase ze šikma a pojď. Raz, 2, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Výborný. Zůstáváš na předloktí, teď koleno v úrovni kyčle, to si pohlídej, vtažený břicho, pata jde vzhůru a budeš hmitat jenom ve vrchní části, jo, jak kdybys tam měla knížku na patě a nadzvedávala. Pojď, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, dva, jedna, vyměň a zase 12. Raz, dva, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Trénink je krátký, ale věřte, že bude intenzivní. Takže chviličku pauza a jdeme to znova. Tak jdeme na to. Dřep a zakopneš. Pojď. Dva, výdech. Tři, výdech. Čtyři, výdech.
5, 6, 7, zaměř se na to, aby zapojila zadek, 9, 10, si v půlce, pojď, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, krásný, 3, výdech 2 a 1, skvělý. Tak, zakopáváme, takže lehce povol nohu. Klidně se něčeho chyť pro lepší stabilitu a pojď. Raz, 2, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, skvělý. Druhá, tak zase povol a pojď. Raz, 2, lehce ze šikma špičku, 10, 9 dozadu s výdechem, 8, 7, 6, 5, 4, vydrž, 3, 2, zapojený břicho, 1, krásný. Tak, jdeme na podložku, na předloktí, opři si dlaně, vtáhni břicho, koleno v úrovni kyčlí, propni nohu ze šikma, špičku, vyšvihneš nohu a brzdíš nad zemí. Hop, raz, hop, dva, tři, čtyři, co nejvíš, pět, šest, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, krásný, měníš. A druhá jde, pojď, raz, dva, tři, výdech, čtyři, pět, šest, pojď ještě, šest, pět, čtyři, tři, dva a jedna, výborný, vteřinku odpočiň. Tak, pata jde vzhůru a hmitáš, pojď, raz, dva, tři, 4, 7, 2 a 1, krásný, pojď, 12, druhá, raz, 2, 3, 5, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1, výborný. Tak, první část máme za sebou, chviličku odpočinem a vrhneme se na druhou. Cviku opravdu cítím zadeček, tak to jsou šikmé výpady, takže se na ně vrhnem. Půjdeš kolenem nahoru, ze šikma, zase nahoru, vteřinku podržíš, dolů, zase vteřinku podržíš, jo? Tak pojď se mnou. Výdech, nádech, výdech, nádech, kontrolovaně pomalu, výdech, dva, nádech, tři, čtyři, váha na patě, pět, šest, sedm, už jenom tři, dva a poslední, výborný. Tak, prostřed nožky a jdeme druhou, pojď, koleno ze šikma, raz a dva, tři, čtyři, pět,
pojď, ještě 5, nádech, výdech, 4, 3, 2, a 1, super, jdeme na podložku, přetočím port, tak, lehneme si, budeme zvedat pánev, s tím, že jdeme nahoru zadek, raz, dva, tři, a těsně nad zem, jo, a opakujem, tak pojďte. Raz, dva, tři, těsně nad zem. Raz, dva, tři, co nejvýš. Raz, dva, tři, čtyři, nádech dolů, výdech nahoru, 5, a dolů, 3, 2, 1, 7, a 8, výdech nahoru, 9, krásný, 10, ještě 5 zvládneš, 5, co nejvýš, 4, 3, ještě pojď, 2, a poslední 1. Tak, opřeme se o jednu patu, noha jde vzhůru a s výdechem půjdeme nahoru a těsně nad zem. Pojď. Výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech. 4, 5, 6, už jenom 4, 3, 2, a poslední, super, vystřídáš a hned jdeš druhou. Raz, dva, co nejvýš, těsně nad zem, výdech, 3, 4, 5, ještě 5, 5, váha na patě, 4, 3, výdech, 2, a 1, skvělý. Tak, zhoupni se do sedu, přetoč se na kolena, a jdeš takzvaného pejska. Uvolni paže v loktech, ať zapojíš pořádně bříško a pokrčená noha jde do strany. Jo, pojď se mnou, pojď. Raz, dva, s výdechem nahoru. 3, 4, 5, vtažený břicho, 6, 7, 8, po 10 pojedem hmyty, 9, 10, vracíš se a pojď. Raz, dva, 4, 5, 5, 3, 2, 1, super. Otočím se, vy můžete zůstat. A druhá, pojď. Raz, výdech, 2, 3, 4, 5, ještě pojď. 5, 4, 3, 2, budeš hmitat. 1 a vrací se nahoru. A raz, 2, 7, 8, 9, 10. Výborný. Zadeček je rozpálen, tak pojďme na to znova. Tak, začneme výpady. Tak, pojď. Nádech. Výdech. A dva. Výdech, 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A poslední. Výdech, 10. Výborný. Druhá noha, pojď. A dolů a výdech. Raz,
2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A 10. Skvělý. Jdeme na zem. Lehneme si na záda. Tak, zvedání pánve s třemi hmyty. Pojď, 15. Raz, dva, tři, těsně nad zem. Raz, dva, tři, těsně nad zem. Tři, čtyři, co nejvýš. Pět. A ještě pojď. 10. 9. 8. 7. 6. 5. A 4. S výdechem nahoru. 3. 2. A 3. 2. 1. Krásný, super. Zvedání pánve na jedné noze. 10 na jednu, 10 na druhou. Váha je na patě. Druhá noha jde ke stropu, klidně si mírně ohni v koleni. A pojď. Výdech raz. Výdech dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. A poslední. 10. Mě už ten zadek teda pěkně pálí, tak doufám, že i vás. Druhá 10. Pojď. Raz. Váha na patě. Dva. Výdech. Tři. Čtyři. Těsně nad zem. Pět. Šest. Zabírá i zadní strana stehen. Sedm. Osm. Pojď. Devět. A poslední 10. Skvělý. Zhoupni se do sedu. Jdeme do pozice pejska, dlaně v úrovni ramen, lehce povolené v loktech, vtažený břicho, ať se takhle neprohýbáte, jo? Tak, a jdeme do strany pokrčená, pojď. A raz, a dva, tři, čtyři, pět, výdech šest, výdech sedm, osm, devět, 10 budou hmyty, pojď, a 2, 3, 7, 8, 9, 10, to je jenom taková třešnička na dortě. Tak, druhá strana, a zase 10, pojď, raz, výdech 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, poslední, 10 a budeš hmitat, pojď. Raz, dva, pět, šest, sedm, osm, devět, 10. Já mám zadek v jednom ohni, doufám, že i vy. Budu se těšit u dalšího videa, ahoj.